Tak dobrý den, děkuji za uvedení. Já bych vám ráda představila prezentaci, která je zaměřena na naši práci mikrobiologů ve výzkumném ústavu vodohospodářském v a povrchových a povrchových odpadních vodách. Vzhledem k tomu, že jsem ještě na tomto fóru nepředstavovala mikrobiální tématiku, tak jsem si dovolila to pojmout trošku tak jako obecněji. Takže vy, co máte mikrobiologii v malíčku, tak se nezlobte, že některé věci vám vám asi budou úplně, úplně samozřejmé. Takže naším úkolem v rámci tohoto projektu je výzkum a identifikace mikrobiálního zatížení povrchových vod odpadními vodami z čistíren odpadních vod v České republice. Cílem je identifikovat a klasifikovat významné zdroje této kontaminace s ohledem na míru ohrožení toků, a to čištěnými a nečištěnými odpadními vodami. Dílčí cíle jsou vlastně zhodnocení aktuálního stavu mikrobiální kontaminace, určení kritických míst, odhad, odhad trendů vývoje a vliv oblíbené klimatické změny na výskyt zdravotních rizik. Co vlastně, jak se vlastně to mikrobiální nečištění do povrchových vod dostává? Tak nej, největší zdrojem, za největší zdroj se předpokládá, že jsou to čištěné komunální odpadní vody. U nás je přes 3000 čistí odpadních vod, na něž je napojeno přes 80% obyvatel na kanalizační sítě a tyto čištěné vlastně odpadní vody se dostávají do vod ještě stále s velmi intenzivním mikrobiálním nečištěním. Pak jsou to nečištěné komunální odpadní vody, to je ten zbytek, tam, jsou tam zahrnuty volné výusti, vlastně hlavně z neodkanalizovaných obcí, které jdou přímo do toků a samostatná kapitola jsou odlehčovací komory. Dalším zdrojem jsou zemědělské odpady a to hnojení polí a zemědělských plodin, a následné splachy z pastvin a z těchto polí, a také chov vodního ptactva, které je často kontaminováno různými mikroorganismy. A jak tady dneska bylo často už řečeno, tak jsou to taky haváry a povodně. To je velký problém, kdy vlastně se do vod dostávají v době povodní, které způsobí nefunkčnost čistíren odpadních vod, tak vlastně ty odpadní vody jdou do toků nečištěné ve velkém množství. A ani není v podstatě úplně přesně známo, jaké, co, co to všechno způsobuje, protože v té době je vzorkování poměrně komplikované. a Takže úplně neznáme ty důsledky. Pak menší problémy jsou havárie vodovodních řadů a, a podobné problémy proč vlastně nás zajímá mikrobiální znečištění ve vodách. Je to z důvodu snížení vodohospodářské využitelnosti vod jejich kontaminací. Takže vlastně nám to omezí využití vod například pro závlahy, pak nám to sníží objem zdrojů pitné, pitných vod, a to jak povrchových zdrojů, tak podzemních zdrojů, hlavně z mělkých zvodní. Kontaminované můžou být i napájecí vody. Velmi Velký význam je šíření patogenů a potenciálních patogenů a dnes velmi důležitého tématu antibiotické rezistence, které všechny jsou zdrojem epidemiologických rizik. Ty všechny se vlastně ve vodách se vyskytují, jak bakterie, věry paraziti. všechny tyto mikroorganismy jsou tam běžně přítomny, přenáší se vodním prostředím a mohou se vlastně i v tom vodním prostředí vznikat nová v rámci přenosu, horizontálního přenosu genů nejen rezistence, ale i dalších patogenních faktorů, tak se mohou tam vznikat vlastně další, další patogenní agens, která můžou mít ještě horší dopady než ta, která tam jsou v tuto chvíli. Tady na příkladu mám Tady. Výsledek naší pilotní studie, kdy děláme, kdy děláme antibiotickou rezistenci na modelovém organismu Escherichia coli ve vltavě která nám teče kolem našeho výzkumného ústavu. A vlastně jsme zjistili, zjišťujeme, že i ty indikátorové koli jsou velmi, velmi intenzivně, nesou geny rezistence. Takže proto říkám, je to dnešní velký problém, ale tato přednáška na to není zaměřena, protože v rámci tohoto projektu není tato problematika řešena. Dalším problémem jsou hygienická rizika při vodní rekreaci, což jsou nejen přírodní i umělá koupaliště, ale v současné době taky velmi rozšířené vodní prvky, které vlastně nemají vůbec žádné legislativní kontroly, žádné, neexistuje vlastně nic, co by je nějak, nějak regulovalo. Dalším problémem je kontaminace pitné a teplé vody. Pitné vody tak jsou to třeba domovní studny, potom havárie na vodovodních řadech, a teplé vody jsou velmi často kontaminovány legionálami v mnoha domácnostech, nemocnicích, hotelech a podobných zařízeních jak vlastně detekujeme mikrobiální znečištění ve vodách. Máme na to, řekněme, čtyři skupiny, čtyři hlavní skupiny metod. Metody kultivační, kterými ve vodách standardně indikujeme fekální znečištění, a to koliformní bakterie, termotolerantní fekální koliformní bakterie, intestinální enterokoky a Escherichia coli. Tyto metody vychází z toho, že bakterie se vlastně dokáží velmi rychle množit během 20 minut oni zdvojnásobí svůj svoje počty a vlastně z té mikrovelikosti se nám namnoží do velikosti zhruba 10 na 9, což je velikost bakteriální kolonie, kterou už vidíme okem a je to takzvaná kolonie tvořící jednotka a ty už potom dokážeme kvantifikovat na agarových půdách a spočítat vlastně pouhým okem. Pak jsou to metody mikroskopické, tam je potřeba použít zvětšení zhruba tisícinásobné, ovšem bakterie nemají vlastně žádná barviva, tak je potřeba je zviditelnit ještě nějak barevně, fluorescenčně a tahle metoda nám neřekne, krom toho, jaký mají tvar, tak nám neřekne vlastně nic, co by nás zajímalo v, v souvislosti s indikací nějakého zdroje nebo, nebo vlastnosti. Pak jsou to metody biochemické a imunologické. Tam se využívá širokého spektra schopností bakterií metabolizovat obrovské množství substrátů. Jsou to takzvané barevné řady, které vlastně díky rozdílům v těch charakterech těch bakterií nám dokáže identifikovat, o kterou bakterii, který druh se jedná. Další vlastnost je, nebo možnost je vazba antigenů a protilátek. A... V současné době jsou, se velmi dostávají do popředí molekulárně biologické a další moderní metody, takže například PCR, fluorescenční in situ hybridizace, v podstatě mikroskopická metoda sekvenování, a, nebo spektro, spektrometrie na úrovni proteinového spektra bakteria, bakterií, která je velmi specifická a velmi uh, výborná, ale velmi drahá. Uh. Co vlastně, jak, jsou, jak je mikrobiální znečištění ve vodách v České republice regulováno? Je, je to nařízení vlády 401 o ukazatelích a hodnotách přípustného znečištění, které nám určuje nejvyšší environment, environment NECI. A ty jsou pro, v tomto případě pro termotolerantní koliformní bakterie Enterokokia escherichia coli, jsou zde uvedeny hodnoty. Tyto hodnoty by neměly být v povrchových vodách překročeny v hodnotě percentil 90%. Pak to je norma ČSN 75721, která nám rozděluje vody do pěti jakostních tříd a je tady pro dva mikrobiální ukazatele uvedena opět stupnice, které na rozřazení. Tato norma je velmi dobrá pro porovnávání vlastně různých zdrojů, různých trendů, různých, různých typů vod a tak. Pak máme koupací vody, vyhlášku pro koupací vody, kde řešíme enterokoky a ešerichiu koli, rozřazujeme na čtyři druhy jakosti, ale pro tohle určení je potřeba sledovat ty vody po čtyři koupací sezóny, není to jednorázové stanovení nebo jednorázové určení. A pak důležitá je z pohledu té využitelnosti těch vod je jako norma pro určení jako zdvod pro závlahu, která také rozřazuje na tři různé stupně. Teď se dostanu k evropské legislativě, která vlastně donedávna byla pro mikrobiology velmi, velmi, nepříznivá. mikrobiální znečištění nebylo v podstatě skoro nikde zahrnuto. Rámcová směrnice o, vodách je do nedávné vody doby zcela opomíjela. Až v roce 22, jak tady říkala kolegyně, a že prochází tato směrnice revizí, tak nám tam přibyla tady ta tady tahle věta, které, od které očekáváme, že se přístup trošku změní, která vlastně se věnuje mikroorganismům, genům nebo genetickému materiálu, odrážející přítomnost mikroorganismů rezistentních vůči antimikrobiálním látkám, zejména patogenních pro člověka nebo hospodářská zvířata. Takže konečně někoho začaly mikroorganismy ve vodách zajímat. Je to teda bohužel trošku podmíněno vedle uvedenou směrnicí o normách environmentální kvality, kde vlastně budou ty genité rezistence v té sledovány, až budou vyvinuty vhodné monitorovací metody, což v, té v současné době nejsou a zatím je to v podstatě na začátku výzkumu tady tahle problematika. Další, co nám nahrává, aby, jsme, aby bakterie ve vodách byly trošku vzaty v úvahu, tak je taky zmíněná směrnice o, o češtění městských odpadních vod, která také má zařazenou problematiku antibiokrobiální rezistence. A uznává, že odpadní vody jsou hlavním zdrojem těchto antimikrobiálních látek, stejně jako jejich metabolitů, i bakterií a genů odolných vůči antimikrobiálním látkám. Takže a do, dokonce tam teda plánuje od první, že by mělo být zajištěno sledování té rezistence v určitém typu aglomerací nad 100 000 ekvivalentních obyvatel, alespoň dvakrát ročně na vstupech a výstupech městských čistíren odpadních vod. Vzhledem k tomu, že opravdu ta antibiotická rezistence je aktuálně velkým problémem, tak budeme rádi, když tohle vejde v platnost, když se to podaří i v České republice realizovat, ale v tuto chvíli na to není úplně asi ještě připraveno na to, že to vlastně má být za, za, pár, za pár měsíců. Jinak ta směrnice obsahuje také informaci, že členské státy monitorují přítomnost dalších patogenů zde uvedených a to virus SARS-CoV-2, taky v určitém, určitém té velikosti odpadních vod. Je to, to toto u nás opravdu probíhá. Virus SARS-CoV je monitorován státním zdravotním ústavem na přítocích do čistí ren je to prováděno jedenkrát týdně, je to zveřejňováno na jejich stránkách, takže, takže tenhle, toto se povedlo, i když trošku se spožděním oproti požadavkům Evropské komise. A poliovirus je sledován v České republice dokonce už od roku 2006, takže tam je to taky již splněno. Ty ostatní možná přijdou na řadu, protože virus chřipky by zrovna tak bylo vhodné sledovat. Je to sledování vlastně na nátocích, na čistírny a řekne nám to něco o tom, jak se, jaká je situace s výskytem tohoto viru v populaci. V, té, v tu danou chvíli, jestli se epidemie blíží nebo už je za námi, nebo tak, je to vlastně takový vzorek, který odevzdají všichni, všichni kdo posílají svoje vzory. Na danou čistírnu, tak vlastně odevzdají dobrovolně vzorek, a není potřeba pak testovat každého jednotlivce, jako bylo v době koronaviru. Ta metodika, My vlastně jsme v tomto projektu zaměření na látkové zatížení, to znamená na počet mikroorganismů, které protečou daným nebo v nějakém, nějakém profilu sledovaném té řeky za nějakou časovou jednotku. K tomu potřebujeme určení mikrobiálního znečištění. My využíváme ta kultivační stanovení, o kterých jsem mluvila, to znamená počty mikroorganismů v určeném objemu. A používáme buď vlastní monitoring, anebo máme, používáme data státního a provozního monitoringu v síti profilu sledování jakosti povrchových vod, který je poměrně široký. Pak potřebujeme vlastně k tomu data o průtocích, která pak přepočteme vlastně. Vynásobením na to, že získáme vlastně počet těch kolonie tvořících jednotek třeba za den. Data průtoku získáváme od ČHMU, z vodoměrných stanic nebo přepočty na prodaný pro, daný profil, který, který určujeme, který, kterým se zabýváme aby jsme zjistili nějaké, jestli to nějak dokázali vyhodnotit ty vlivy těch zdrojů toho znečištění mikrobiálního na ty toky, tak musíme brát ještě v úvahu pak samozřejmě vzdálenost od zdroje toho mikrobiálního znečištění, pak musíme vzít v potaz samočistící procesy, které v tocích probíhají určím, rádi bychom pak se také pokusili určit kritické úseky pod těmi zdroji toho mikrobiálního znečištění, protože díky tomu samočištění vlastně to není, nejsou často dlouhé úseky. Pak se musíme věnovat dynamice přežívání a šíření těch mikroorganismů ve vodách, protože patogenní mikroorganismus ve vodě dlouho nepřežije a je potřeba i toto brát v potaz, zatímco geny tam jsou v podstatě věčně, a můžou pak, jak jsem říkala, přecházet do jiných bakterií, takže všechno tohle je poměrně velká práce, která, je ještě, která je ještě, před námi a z toho všeho vlastně určíme míry rizika podle toho účelu využití vody, že ne vždy je problém, řekneme, je tam mikrobiální znečištění, nesmíme to vůbec využívat, ale není, není to tak nemusí to být tak dramatické. Pak to porovnáváme v čase, takže využíváme historická data. Tam musíme zase dát pozor na to, že dřív se používaly jiné metody stanovení, jiné, jiné ukazatele, jiné odběrové profily, jiné průtoky byly. Už musím zrychlit, takže něco k výsledkům rychle my jsme jenom tak jako z takových různých našich pilotních dat nebo průběžně získaných dat, tak koncentrace fekálních indikátorů na odpadních vodách či, na čistinách, tak na přítocích se pohybují zhruba v, jednotk, v hodnotách 10 na 6. Be, bereme pro modelový organismus ešerchy a koli na 100 ml a v tom zatížení v tom za den je to asi 10 na 20. A i přes vysoké Účinnost čištění, protože bakterie se poměrně dobře z těch čistíren dostávají, tak tam zůstává velké množství bakterií a je to i ta účinnost, i když je až skoro 99,98%, tak dojde o snížení průměnu o dva řády. Takže pořád ještě nám tam zůstávají 10 na 6 koliformů nebo E. coli ve 100 ml. Dobrý pozitivní informace, že otoky čistíren ošetřené UV zářením, což je například pražská čistírna ústřední, tak tam dojde ještě k lepšímu výsledkům, tam vlastně se nám to zlepší ještě o další dva řády. Tady, tady vlastně ten, když to musím, musím zrychlit tak ohrožení vlastně těch recipientů tak jsem tady použila výsledky z naší studie z roku 2010 ze které vyplynulo že vlastně je velké množství čistíren které když vypouští do toků tak dojde vlastně ke překročení limitů které nejsou sice dány Tady jsem to porovnala s limity které jsou které navrhla kolegyně. A porovnávali jsme pak to překročení, takže bylo to velmi. velmi 33% bylo překročeno a samozřejmě ten efekt na, ten, na tu povrchovou vodu recipientu se zhoršil. Když to vezmu podle tříd jakosti, tak se nám to dostalo až do té nejhorší třídy a většinou došlo ke zhoršení o jednu až dvě třídy pod tou čistírnou. Tady porovnání s historickými daty, tak když to velmi stručně, porovnávali jsme rok naše území, naše období, rok 2022, 2023 90, s 96. rokem a s rokem 1931. Nejhorší situace byla v tom roce 96. Nad čistírnama to bylo poměrně stejné, zatímco pod čistírnou to bylo nejlep, je to nejlepší v současné době, takže vlastně se nám to zlepšuje. Problém odlehčovacích komor a městských kanalizací je velmi je samostatná velká kapitola, kterou asi přeskočím, protože už není čas a doufám, že na ní dostaneme nějaký projekt, protože je to vlastně problém toho, že se dostávají obrovské akvanta nečištěných odpadních vod při velkých přívalových deštích dotoků a největší problém je tam vlastně toho mikrobiálního znečištění. Zhrnuto, v podstatě není kontaminace povrchových vod mikrobiálním nečištěním, není v Česku u nás standardně sledována. Provozovatelé nemusí tento ten typ nečištění sledovat a státní a promozní monitoring má tu frekvenci těch odběrů a těch, tě, tu síť těch profilů tak malou, že nestačí vlastně systematicky zachytit ty problémy. takže my věříme, jak jsem říkala, že tady ty nové směrnice přinesou povinnost minimálně sledovat těch zdravotně významných agens a situace se zlepší. To už zkrátím. Takže Děkuji vám, omlouvám se za nedodržení.